Zaokrouhlování do tisíce na stovky a na desítky. Vezmu si jedno číslo, ještě a jednou ho budu chtět zaokrouhlit na celé stovky a podruhé na desítky. Takže vezmeme nejdřív na stovky. Zabudu zaokrouhlovat na stovky, zajímají mě desítky, Osmičku zaokrouhlujeme nahoru, takže stovka, která následuje, je 300. Nyní na desítky. Budu zaokrouhlovat na desítky. Zajímá mě to, co je na místě jednotek, rovná se přibližně. Je zde jednička, zaokrouhlujeme dolů, čili na nejbližší desítku, která je pod tímto číslem, a to je osmdesát. Zkusíme další číslo, které zaokrouhlíme na stovky a na desítky. 996. Ještě si ho napíši jednou. Tak. Jednou to budu zaokrouhlovat na stovky, po druhé na desítky. Na stovky na místě desítek je devítka, zaokrouhluji nahoru, takže nejbližší stovkou za 996 je celá stovka, které říkáme tisíc, takže je rovná se přibližně tisíc. 996 zaokrouhleno na desítky, na místě jednotek, které mě zajímají, je šestka, znovu zaokrouhlujeme nahoru, čili nejbližší desítka a současný nejbližší stovka je opět tisíc. Čili toto číslo, jak na stovky, tak na desítky, zaokrouhlíme úplně na stejné číslo. Čili co je důležité? Abychom, když zaokrouhlujeme, si uvědomili, na co zaokrouhlujeme a co potřebujeme. Takže ještě jedno číslo dvakrát zaokrouhlíme. 484. Tak, čili nejdříve na stovky, na místě desítek. Je osmička, zaokrouhlujeme nahoru. 484 je přibližně 500. Nyní na desítky. Potřebujeme vědět, co je na místě jednotek. Na místě jednotek je čtyřka, zaokrouhlujeme dolů. 484 zaokrouhlíme na 480. Takže to nejdůležitější, dávejte si vždycky pozor, na co zaokrouhlujete. A co k tomu potřebujete?